Dobrý den z Christmas Cupu, kde probíhá závěrečný den věkové kategorie 2007-2008 a zároveň kategorie U16. Skupinu C po dramatickém utkání s Duklou Trenčín ovládli White Bears 2008 z Ruska. A tabulku A a B, která se hrála na zimním stadionu v Bílině, ovládl Hokej Flaming Stars. Tyto dva celky se tedy mezi sebou utkají o šampiona turnaje pro věkovou kategorii 2007 a 2008. Zároveň na zimním stadioně v Mostě se bude dohrávat tabulka kategorie U16, ale již se ví, že vítězem této kategorie bude HC Lvi Břeclav. Спасибо, что пригласили. Турнир очень хороший турнир. Для нас из Тукума много чего научились. Очень хорошая проверка для нас. Так что все организовано очень хорошо. Так что большое спасибо. Конечно, будем думать и приезжать на следующие годы вперед. Так что то и пожелаем, конечно, турниру еще много-много лет существования и чтобы все произошло очень хорошо. Zítra startuje další věková kategorie, a to 2005-2006. Této věkové kategorii se budeme věnovat opět po 3 dny, takže nás sledujte dál na našem Facebooku, webových stránkách a nebo YouTube. KZ Systém. Bezpečnostní technologie individuálně. KZ Systém, váš partner na poli bezpečnosti. Pracujeme pro řadu klientů. Připojte se i vy. Více na www.kzsystem.cz.